Horebním skákáním začal dnes v Praze trojí druhý den mezinárodních jezdeckých závodů o velkou cenu Československé televize. 19 koní muselo prokázat kromě skokových vlastností i obratnost a rychlost jako reprezentant NSR Stein na Varnice, který byl druhý. Další západoněmecký zástupce Martina Hauswirtová nezvládla dvojskok a její Opelia ji nechala na holičkách. 11 překážek obtížnosti ST do 140 cm překonal nejrychleji Rastislav Noskovič na 8leté kobylce Thálii z Albertovců. Na kolbišti udělal jedinou chybu, ale ani 6 trestných sekund ho o prvenství nepřipravilo. A to je trochu překvapivý vítěz Noskovič a jeho Thália.